Vážení přátelé, milí rodiče a vzácní hosté, bývalá medvíďata, dámy a pánové. Je mi velkou ctí přivítat vás všechny co nejsrdečněji na dnešním narozeninovém koncertě ke 20. výročí založení našeho dětského sboru Medvíďata Základní umělecké školy Český Krumlov. Než se zaposloucháte do tónu sborové hudby, dovolte mi malé zamyšlení. V uplynulých 20 letech jsem dostal vzácný dar nahlížet pod kůži rodícímu se sborovému organismu všemi možnými směry a lámat si hlavu tím, co mi připadalo záhadné i zcela jasné, bolestivé i radostné, neřešitelné i snadné, únavné i povznášející. Tím silněji si dnes uvědomuji, jak zajímavým a pestrým útvarem je sborové mraveniště a současně jak obtížně se do většiny jeho zákoutí nahlíží zvenčí. Přicházeli a stále k nám do zušky přicházejí děti s velmi odlišnou počáteční pěveckou úrovní. Zpívajíce, nespívajíce, všechny přicházejí s nějakým očekáváním. Snažím se, aby jim ve sboru bylo dobře a jejich očekávání se naplnila. Dnes už přeci tak trochu vím, co je třeba udělat, aby se sbor rozběhl, aby slušně zpíval a co všechno tomu může napomoci i uškodit. V počátečních dobách jsem nevěděl nic. Bylo zde přání ředitele školy, 40 párů důvěřivých a zvědavých očí a mé toužebné odhodlání. S radostí i hrdostí dnes mohu říci, že sborem prošlo přes 1500 dětí, které zřejmě ve sboru vždy nacházely něco, co se jinde opatřit nedalo. Jeden z mých největších vzorů, pan Motýl, mluvil často o podobě sboru jako o vlídné zahradě uprostřed ne vždy právě přátelského světa. Ta zahrada byla snad po celou dobu 20 let více či méně přítomna i u nás. A děti do ní, doufám, chodili užívat vše, co mimo ní nenacházeli nebo nacházeli jen zřídka a obtížně. Především ono společenství, jež vyznívalo přeci jenom přátelštěji a ohleduplněji než běžné školní. Pak pocit, že oběma stranám jde o stejnou věc. Není zde zápolení, při němž by se děti snažili kličkovat, uhýbat a mařit snahu toho, jenž stojí před nimi. Ten před nimi pak touží, aby byly děti jeho rovnoprávnými partnery, s nimiž pracuje na společném projektu, z něhož je pak možno mít společně dobrý pocit. A co teprve ničím nepopsatelný společný prožitek na jevištích a koncertních či soutěžních pódiích, samozřejmě když se daří. To neviditelné propojení sbormistr ve chvílích největšího soustředění a vzájemného inspirování i obdarování je úžasné. Za to všem dětem i korepetitorům velký dík. A tak vám všem dnes přeji hezký zážitek a pěkné vzpomínání. Váš Lukáš Holec.
Johanka Bětka Olga. Magnifica.
A dovolte mi přivítat moderátory dnešního večera, Radku Kmochovou, Liama Steinera a Jakuba Lukáče. Děkujeme. Tak, milí přátelé, ano, přátelé, to je to slovo, které Lukáš tak rád používá. A má pravdu, jsme přátelé. A co nás spojuje? Přeci láska k hudbě všech možných žánrů. Tak vás tady, přátelé, vítám v Krumlovském divadle na jubilejním 20. výročí Českokrumlovského sboru Medvíďata. Liam, Kuba a Radka, to jsme my, průvodci dnešního krásného večera, který si jistě všichni společně užijeme. A jak vůbec bude tento večer probíhat? Na úvod jste mohli slyšet několik písní v podání všech současných Medvíďat. Takhle budeme pokračovat celou první polovinu koncertu a pak po krátké přestávce uslyšíte ta nejstarší Medvíďata neboli Krum Krum Chor. Během koncertu nás také čeká spousta překvapení, třeba velký ohňostroj. Pardon, mají to být překvapení, že? Nyní uslyšíte 5 lidových písní. Přejeme vám krásný poslech a doufáme, že to s námi všichni pořádně užijete. 20 je přeci jen jedno. Thank you.
Nyní nastala chvíle říct něco málo o našem sboru. Doufáme, že se nebude moc opakovat s tím, co říkal pan Hles na začátku. Takže. Českokrumlovský dětský sbor funguje od ledna 1995 a v současnosti čítá více než 250 zpěvaček a zpěváků ve věku od 4 do 18 let ve čtyřech kategoriích. Diblíci, lentilky, brumlíci a hlavní sbor medvíďata. Sborem prošlo přes 15 dívek a chlapců. Tímto vítáme všechny, kteří jsou zde a přišli se na nás podívat. Zvláště ty z první generace. Sborový repertoár zahrnuje širokou škálu umělých i lidových písní. Od středověku až po budoucnost. Tedy po současnost, samozřejmě. Zvláště zřetel na české autory 20. století. Spirituály a i něco z populární hudby. Sbor natočil 5 CD a podílel se na vydání sborníku not Medové písničky pro nejen medvědí tlamičky. Jak sladké, že? K našim nejvýraznějším zážitkům i vzpomínkám patří každoroční sborové výměnné zájezdy k našim spřízněným sborům. Sbor má na svém kontě řadu úspěchů z festivalů a soutěží, jako například zisk zlatých pásem v přehlídkách Zahrada písní, Porta muzike, zahraniční zájezdy do Německa, Itálie, Rakouska, Slovinska, Chorvatska, Dánska, Švédska, Slovenska. Zisk druhé ceny Šlangošlenu ve Velké Británii v roce 2009. Zisk třetí ceny v Cantonegros ve Španělsku v roce 2011. Zlaté i stříbrné pásmo plus cena pro sbor mistra v Bratislavě v roce 2012. První cena z Nerpeltu v Belgii v roce 2006. A v roce 2014 opět v Nerpeltu v Belgii 3 první ceny, z toho jedna dokonce first prize cum laude! Letos, začátkem května, chystáme již 7. ročník festivalu dětských pěveckých sborů Vltavské kantáre, kdy k nám přijedou šumperští motýly, dačeský kvítek a většina našich přátel. Není potřeba nějakou přípravu. Horší než šachy.
Jenom naladit. Lukáši, mohl bys, prosím tě, mě tohle fakt nejde. Mohl bys mi to naladit, fakt. Správně. Takže pokud jste postřehli, tak Lukáš, aniž by to tušil, opět zahrál svou klasickou vyhrávku, kterou si ověřuje lazení kytary. No a já vám řeknu, proč to je. Protože za to může jeho prastará generace. Já vám to teda vysvětlím. Kromě toho, že se naše trojice věnuje moderování a zpívání, tak se také zabýváme hudební historií. My jako vědci, říkající si holcologové, jsme nedávno zjistili, že Lukáš Holec měl v průběhu generací mnoho dosud neznámých předků. Prvním z těchto lidí byl jakýsi italský skladatel ze 17. století jménem Luigi Holcini. Ten se usadil v Lipsku a seznámil se s Johannem Sebastianem Bachem. Byli to velcí přátelé a Bach na jeho počest napsal známý menuet. Dále jsme vypátrali, že v Španělsku v dávných dobách, kdy žil jeden kočovný kytarista Luca Rasso Osito Holca, který cestoval s cikánskou flamenkovou skupinou, po něm tam také zůstala památná melodie. Známy o maďarsko-polském skladateli jménem Lukáš Holcovský. Ten se důvěrně znal s Johannem Brahmsem, slavným skladatelem čardášů. Ten také zložil čardáš na téma od svého dávného přítele. Thank you.
tady z toho pokroutil mikrofon. No, v předválečném období vznikaly ty nejznámější jazzové orchestry a kapely. Jeden z předních byl Big Band Duke Ellictora. Ten se také dobře znal s kapelníkem Big Bandu dalšího, který byl velmi známý. A jméno toho kapelníka bylo Luke Hollington. Jaká podobnost. Jeho slavná skladba Bear Dent vévodila nahrávkám té doby. Nedochovaly bohužel žádné variace. Ale v dobách, kdy bylo populární psát polky a pochody, žil dechovkový skladatel, přezývaný Luciáš Holeček. Ten napsal svůj hold dechové muzice. Americe v 50. letech žebříčkům vévodil rock and roll. Populární byli umělci jako třeba Elvis Presley, Jerry Lee Lewis a další. Avšak byl tu i méně známý kytarista jménem Little Luke Holly. Uvádí se, že byl příbuzný se slavným Buddym Hollym, ale jde pouze o shodu jmen. Tento rocker založil styl kytarový styl, který později okopíroval například Chuck Berry. Chuckova posta Hollymu, píseň Mad Vedí tánec zní takto. Po rock'n'rollovém šílenství se na scéně objevuje i styl z Jamajky, zvaný reggae. Tady vévodil zpěvák Bob Marley.
Ten se také inspiroval Lukášovým příbuzným, praotcem reggae, Černochem Lukasem Houlexem, který stvořil zásadní hity v tomto žánru. Jsme se dozvěděli, že i v moderní elektronické hudbě působí jeden Lukášův vzdálený příbuzný. Jako DJ pod pseudonymem MC Medvídek. Poslední z generace holců je náš sbormistr Lukáš. I on se věnuje skládání a vystupování. Dříve působil v punkové kapele Sex Pistols, později se teda usadil a začal se věnovat folkové tvorbě s kapelou Spolektiv. Shodou okolností se na nás dnes přišli podívat. Tato kapela vznikla ze studentů pedagogické fakulty v Českých Budějovicích v dubnu roku 1988. Skupina se zaměřovala vždy na bohatě proaranžovaný folk. Všech šest hráčů střídalo několik hudebních nástrojů. Na jednom z nepravidelných stazů členů z kolektivu zazněl návrh z kolektiv obnovit. A tak jsou tady. Jsme tady a jsme velmi šťastní, že můžeme podpořit Medvíděta s Lukášem Holcem v čele. A to by tak nebylo, abychom se nepřidali s nějakou hudební vsuvkou.
Lukáši, prosím tě, máme jedinečnou šanci tě poprosit. Pojď nás dneska dedikovat. A to, že to ulehčili, tak my jsme pro dnešní den vybrali jednu pro tebe absolutně notoricky známou písničku z roku 1988. Housla proti klady, a abychom tady nerušili těmi našimi všemi možnými nástroji, já jsem poprosil Markétku, aby podpořila tu písničku klavírem, a my ostatní se budeme báječně cítit, když máme za zády takovou báječnou kulisu medvíďat. Můžeme začít? Měl založit dětský sbor, jeho
20 let, kdo by to řekl, poslouchá svět, hlas jako mé. Proto chceme ti sborem popřát, trvání dlouhé, nejlíp na pořád. Přátelé nové si získáme dál, nejen sborové. Děkujeme kapele Spolektiv. Musím říct, že opravdu náš sbor je tedy šikovný, protože se nám podařilo tu písničku nacvičit asi na dvou nebo třech zkouškách celkově. Jsme se sešli. A to ještě tam nebyli všichni, takže opravdu je hodně co říct. Samotný pan Lukáš Holec není tedy jen výborný skladatel a člen kapely Spolektiv, ale je také výborný choreograf, který složil pro své dcery, když byly malé, tanec s písní. Pojďte nám to ukázat, pane Holec. Ale ne vy, ne vy. Ne,
ten druhý pan Holec. Ale pan Holec už se prodírá řadami diváků. Tady se nám opět potvrzuje ten generační talent, že Mareček nám předvedl tanec, který složil jejich tatínek, náš dvormistr, pro své dcery, když byly malé. No tak to vidíte. No tak to vidíte. No. Bach, Mozart, Beethoven a mnoho, mnoho dalších. Pořád o nich posloucháme, všichni je znají, dokonce se o nich musíme učit ve školách. Ale kdo si vzpomene na ty, kteří za tím vším doopravdy stojí? Na ty opravdové umělce? Ale my na tebe, Lukáši, ani na to, co po vzoru svých předků děláš pro hudbu, nikdy nezapomeneme. Jak by tvo stranou řeku, zákeřně to šlo.
Thank you.
Čtyři kroky se
Milí přátelé, vítám vás u druhé části našeho koncertu, ve které uslyšíte kromě současných nejstarších medvíďat také některé naše bývalé sboristky a sboristy, kteří se věnují hudbě profesionálně. Opět mi dovolte pár slov. Chtěl bych nyní zmínit neviditelnou armádu všech, bez jejich tiché účasti by nebylo žádného sboru, žádných výdobytků, žádného holedbání. Máme prostě kliku. Dočkali jsme se unikátního zázemí nejen v podobě pěkných prostor pro naši práci a štědrosti veřejných či soukromých činitelů, ale od prvních krůčků zde byl okruh blízkých duší, které byly a jsou ochotny hlídat, nakupovat, vařit, uklízet vše, co jen uklízet lze, vyučovat, doučovat, korepetovat, zaskakovat, hudebně tvořit a hudebně inspirovat i spolupracovat, opisovat, kopírovat, vyplňovat, zařizovat, zjišťovat, žádat, ověřovat, schánět, finančně přispívat, obdarovávat, půjčovat, domlouvat, riskovat,
účtovat, platit, zasedat, schůzovat a přijímat rozhodnutí, nosit, stěhovat, nakládat, vybalovat, malovat a kreslit, navrhovat, chystat a připravovat, někam docházet či zajíždět, ubytovávat hosty, telefonovat, mailovat, přimlouvat se, omlouvat, chápat, rozumět, přesvědčovat, čekat, vymýšlet a zabavovat, obávat se, skákat nadšením, léčit, utěšovat, ochraňovat, držet palce. Jste to vy, milí rodiče, vážené kolegyně a kolegové, přátelé, známí, či jak jinak ještě obšírněji vymezit pestrý okruh ochotných lidí, kteří věnují svůj čas společenství, jež se honosí názvem Sdružení rodičů a přátel Českokrumlovského dětského sboru. Ti všichni tak tvoří spolu se Zuškou druhý pilíř podepírající medvíďata, brumlíky, lentilky i diblíky. Budiš za to vám všem děkováno pořád, nepřetržitě a důrazně. Děkuji také všem sudičkám a kmotrům, kteří mi pomáhali ukazovat správný směr na sborové pouti. Dovolím si uvést jejich jména. Eva Dudková, Alois Motýl, Tomáš Motýl, Milan Uherek, Zdena a Vládě Součkovi, Svatava Šubrtová, Jarka Macková, Ivana Kleinová, Alena Tichá, Josef Zajíček, Víťa Hergesel, Pepča Bajedl a Ačka Knotková. A nakonec mi dovolte poděkovat mé rodině, která jistě nejvíc tuší, do jakých nečekaných zákoutí se může pestré soužití s dětským sborem dostat. S přáním požehnaných dnů, váš Lukáš Holec. Thank you.
také bývalé Medvídě Anna Petrtilová za doprovodu Michála Bartoše a dovolte mi tuto skladbu věnovat mé mamince a tatínkovi. Thank you.
dám, nechcete-li je mít, dejte si je mít, my vám je uděláme. Zelený věce máme, máme, vám je chlapci nedáme. Zelený věce máme, máme, vám je chlapci nedáme. Zelený věce máme, máme, vám je chlapci nedáme. Chcete-li je mít, dejte si je mít, my vám je uděláme. Ajvi, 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 muzikanti, ajvi, muzikanti, hrajte mi veselé, dokud mám je neček ještě nasvačil. Ajvi, muzikanti, ajvi, muzikanti, hrajte mi veselé, dokud mám je neček ještě nasvačil. Ajvi, muzikanti, ajvi, muzikanti, hrajte mi veselé, dokud mám je neček ještě nasvačil. Abych já věděl, aby jsem žil.
Já bych sem k nám na pódium přivítala duo kytar. Já bych ještě jednou přivítala duo kytar Michaela Moučková a Vít Heřman. Ještě než nám něco zahrají, bych se ráda zeptala bývalé členky Míši na jednu otázečku. Můžeš nám říci, co bylo pro tebe největším zážitkem, nebo co je pro tebe největším zážitkem ze sboru? Popravdě řečeno jsem se snažila si tuto odpověď připravit předem. A nenapadlo mě nic tak velkého, jako byly zájezdy do nedaleké Čkyně. Které jsou pro mě absolutně nevymazatelné z paměti. To znamená, ano, Čkyně je pro mě největší zážitek. Thank you.
Tak nyní vystoupí bývalá sboristka Alena Máčová s klavírním doprovodem Michála Bartoše a zahrají vám a zaspívají árii Zuzanky. Tak. Já bych rád na Alču prozradil, že je to jeden z našich nejdéle zborově chodících členů a já u nás začala snad v 5 letech. A pak měla zpět vždycky natolik ráda, že vystudovala konzervatoř, dneska studuje 2 vysoké školy, hudební, kde se věnuje zpěvu a práva, kdy náhodou ta hudební kariéra. Takže já ji velmi obdivuju za její pracovitost a za sveřepost, jakou si jde za svým, za svou láskou zpěvem. Arie Zuzanky je samozřejmě z opery Figaro svatba. To je jenom úplně nevím, oh.
dávali tamburinu. A to je můj největší zážitek z této éry sboru. A teď bych se rád ještě zeptal tady holek, co si nejvíc tak jako vzali k srdci. Je těžký vybrat nějaký jako největší zážitek, ale co si pamatuju jako velmi silný, tak to byl koncert v Santa Maria do Olo, možná se někdo z vás pamatuje, koncert pro místní lidi v kostele. Myslím, že nejlepší koncert mýho života vůbec. Měško, co ty? No tak já stejně jako Verča mám toho spoustu a spoustu, já jakož jsem ve sboru vyrůstala od malička. Tak je toho hrozná spousta. Nevím, co teď říct, co teď vybrat, protože holcovi to je taková moje druhá rodina, takže těžko vybrat ten nejlepší. Tak děkuji. Thank you.
Já jsem teda na pódium nepřivítám našeho posledního hosta, protože už tady jsou Ivo Janoušek a Honza Palkovič. Takže takhle mezi vás. A zeptám se, jaký je tvůj nejvtipnější zážitek ze sboru? Můj nejvtipnější zážitek ze sboru, já navážu na Liama. Dneska je takový večer, že si všichni říkáte, jak ten sbor je úžasný, jak prostě ty děti, jak jsou v těch nejlepších rukou, jak jsou šťastný. I já jsem dostal. Já začnu zlehka. My jsme s Anežkou Urbanou běhali po Zušce, po nový budově. A já jsem měl bohužel to neštěstí, že jsem v těch dveřích, když jsme vybíhali ze Zušky, potkal Lukáše. No a on jak byl v té ráži, tak se napřáhl. Já dostal takovou facku, že jsem tou hlavou to dostal od ty dveře. A přišel jsem domů a máma mi říkala, tam prostě nepůjdeš, oni tě tam mlátí. Ne, já prostě tam chci, všichni moji kamarádi tam jsou, já tam musím být. Tak já se teďko zeptám, kdo z vás taky dostal, ať se teď přihlásí? Vy se bojíte, já vím. A teď už nejste brdě, tak můžete se přihlásit. Ne, já, abych to uvedl na pravou míru, všechno je pravda, co Ivo říkal, ale ptala ses na nějaký vtipný zážitek, tak těch nejvtipnějších zážitků bylo, těch vtipných zážitků bylo spousta. Hlavně jsme je zažívali na různých zájezdech, na různých výměných koncertech, na různými sbory. A my takhle jednou s kolegou Čermákem, tamhle se teď si zdravíme televize Nova, ano. S Jeňou Kučerou jsme takhle si nás vzala, všechny čtyři kluky nám už bylo tenkrát asi 16 nebo 17 si nás vzala, jedna paní domů a čtyř chlapy už najednou. To už bylo zvláštní, že? Bylo to nejšílenější týden v mém životě. Pro představu, netekla tam voda a splachovalo se jenom v neděli. Lukáš nám to nevěřil a když jsme pak ukázali fotky, tak nás tajně zásoboval bagetama. Takže to byl jeden z těch vtipných. No, já bych navázal, dneska večer se tady děkuje sboru, děkuje se Lukášovi, ale ještě se tady neděkovalo mladým moderátorům. My jsme měli s Honzou tu čest, že když byly patnáctiny, tak jsme to moderovali my dva. A to bylo naše úplně první moderování. A to vlastně byl to začátek naší kariéry. A moc dobře víme, jak je to náročné, když poprvý člověk vyleze na to pódium a má ukočírovat celý večer. Tak já bych chtěl poprosit pro ně obrovský potlesk. A přeji vám teda krásné zpívání a hraní. Děkujeme. A my, protože podle mě je slušnost, když má někdo narozeniny, tak je slušnost přijít s dárkem. To si to nezaznamenali ti naši kolegové, co hráli před námi. Takže my poprosíme naši krásnou asistentku, aby nám donesla dárek. Ano. Raduško, my tě poprosíme, abys to rozbalila, aby sem Lukáš nejítal, tak dáma to rozbalí. Je to vlastnoručně vyrobený dárek, který jsme vyráběli dneska odpoledne, protože, jak všichni víte, tak jsme dítěti, jsme jako chlapi v sobě měli dva poměrně úspěšné koncerty, tak jsme si dovolili takovou pěknou vzpomínku na ty dva koncerty. Použili jsme na to fotografie Lubora Mrázka a... Ano. Tak
Já jsem Lukáše prosil, aby jsme tady nemuseli mi dneska hrát, protože jsme si všimli v šatně, že před námi jsou na řadě sami konzervatoristi. Oni tam na nás machrovali všetně. Ale máme totiž trochu trému, takže nakonec se nám musíme zahrát, takže bude to něco, co hrajeme s kapelou už docela dlouho. Letos chystáme takový velký koncert poctu legendám nebo poctu hudebníkům, interpretům, které máme rádi. Mezi ně patří taky Oskar Petr, takže vám zahrajeme jednu známější skladbu od Oskara Petra. Už se děsí teď. Ke mně hodíš na mě rok, tu mi spát.
čas v tobě spát. Ivo Janoušek, moje manželka. Závěr tohoto programu jsme si ještě připravili speciální song k 20. Bude to trošku drsnější, tak se nalepněte. Já bych využil té krátké pauzičky jenom k tomu, protože jsme dnešní večer, jak si všímáte, připravili poněkud delší, tak abychom nenapínali tolik vaši pozornost, i když jste úžasné publikum, tak si dovolíme po pánech rovnou pozvat všechna naše mladší nevidata, abychom se s vámi rozloučili posledními dvěma písněmi. Čili odpusťte, že jsme radši, že přeskočíme tři songy a po pánech to zakončíme, abychom se odebrali s těmi našimi kamarády do Zuzky. Moc vám děkuji za pozornost.
Já jsem teda naprosto očarován okouzlen kreativitou dětí, všech dětí, které jsou tady a těch, kteří se dneska ujali moderování a toho, že vás bavili. Jsem zároveň velmi šťastný, že tu máme spoustu nových, mladých, dorůstajících a že třeba v Lentilkách z první třídy máme letos velkou, silnou generaci. Jsou to strašně hodný děti, jako jak furt se nadává, že děti jsou nevychovaný. Já tam mám 60 dětí, oni jsou tiše, oni pracujou, takže vůbec to nevidíte beznadějně, prosím vás, jo? Tak pojďte k nám. Moje milá medvídata, děkuji za nádherný, úžasný večer. Já nemám slovo, protože všechno, co jsme dneska slyšeli, tak je nesmírně nádherné, poznášející a myslím, že každý váš koncert stupňuje moje krásné pocity, zážitky a naplňuje mé srdíčko. Pravdu, že jsem moc ráda, že mohu být přítomna v této základní umělecké škole v současné době a užívat si této krásy. Já bych moc ráda poděkovala všem, kdo tady tvoří takovou stínovou vládu v základní umělecké škole. Je to rada sdružení, rodičovské sdružení pěveckého sboru, SRP ČDS. Protože opravdu bez těchto obětavých lidí by se to vůbec nedalo zvládnout. Já bych je poprosila, a ráda bych jim poděkovala přímo tady na pódiu, buďte tak laskaví a přijďte ke mně. Pavlínka, Pavla, Pavel, Martina, Tereska a Iva. Pánové vstoupili do illegality, nejsou tady. Dovolte mi, abych vám ze srdce, celého srdce poděkovala za tu nezištnou pomoc a za rozpět zborového zpívání v naší základní umělecké škole. Děkuji vám velice, doufám, že ještě pořád budete pomáhat, že vydržíte ten velký nápor. A dovolte mi, abych vám dala taky aspoň děkovní list jako památku na 20 let a malý dáreček. Tak. Pavlína Matulová. Martina Laková. Pavla Kulovna. Já jsem Kubovna asistentka. Pavel Kuval se nedostavil. Ale tu manželka někde, nebo dcera, můžu si převzít. Ivana Řežánková.
Teď bych ráda poděkovala hlavně teda Ivance Řebíkové za dlouholeté obětavé a poctivé odborné vedení finanční agendy sborového sdružení a za veškeré vstřícné pomáhání. Děkuji moc. Ráda poděkovala za nezištnou obrovskou péči o organizační a dotační sborové zázemí a za vtip a šarm ve vlastních kostýmových převtělních na sborových táboře Terezce Lisoňkové. Poděkování patří také naší klavíristce, která velká dlouhá léta už sbor doprovází, Olinka Rajchlová. Olinko, pojď, prosím. Snahu o dokonalé provedení klavírních partů a vždy to tak dokonale dopadá. A za mateřskou a kamarádskou oporu dětem i dospělým na cestách, soutěžích a táborech. Moc děkuji všem rodičům, dalším lidem, kteří nám tak moc pomáhají, kteří stojí při sboru a organizují všechno možné, co si Lukáši myslí. A je toho opravdu hodně. Nyní samozřejmě přichází na řadu Lukáš. Lukáši, tobě děkuji za nesmírnou pracovitost, za pracovitost a nevyčerpatelnou tvořivost, za zušlechťování dětských duší, za vybudování zpívající oázy, nebo zahradě, jak tady bylo řečeno, v našem městě s dosahem na republiková a evropská pódia. Přeji ti, aby ti tato tvořivost, tato síla a láska, nadšení, aby ti to všechno vydrželo, aby se objevil na nějakých následujících letech elixír, kdy člověk vlastně bude věčně živý, abychom tady měli sborové zpívání na této a vyšší úrovni, protože 20 let je mládě. Takže, aby nám to tady v Krumlově krásně zpívalo další staletí. Tak hodně sil a moc děkuji, Lukáši. Vám všem děti, abyste s tím vaším krásným zpíváním založili po celé republice další krásné pěvecké sbory, natkli mnoho dětí a myslím si, že na to všichni máte. Takže vám přeju všecko nejlepší do života se zpíváním. A nyní bych předala slovo panu starostovi a děkuji za asistenci. Paní ředitelko, rád jsem posloužil, opravdu mě to udělalo velkou radost. A protože paní ředitelka velmi krásně charakterizovala celý dění našich medvíďat a Lukáše a sdružení přátel medvíďat, tak vlastně nemám co dodat. A protože tady byli sami dneska plíšoví medvědi, já jsem je tady viděl všude okolo, tak jsem pro medvíďata přinesl gumový medvědy. To je pro vás. Neodcházejte. Já vás potřebuju ještě chvilečku. A protože máte brumlíky, tak jsem donesl brumlíky.
To je pro vás. Já jenom dodám, co víc si může přát starosta města, než takovýhle krásní lidi, kteří pracují s dětmi ve městě a vytvářejí nádhernou atmosféru, kterou jsme si dneska tady na městském divadle užili. Já jsem se ohromně bavil a nechci říkat žádná vážná slova, protože tady byla celou dobu legrace a myslím si, že musíme tu legraci trošičku prodloužit. A já poprosím půvabnou asistentku a poprosím Lukáši, jestli mě pomůže teďka. Já to zkusím bez mikrofonu. Jsme strašně dlouho hledali fotku a tenhle medvěd tady byl, takže jsme vytvořili obraz, ale protože kluci tady byli, oni mě vždycky trůfnou, ty dva moderátoři. Oni to měli ještě jíst zabalený, ale já je musím trůfnout něčím jiným. Tenhle medvěd má před svou dvacítku. Ale já tam přidal 3 nuly. Poprvé jsem se choval jako pankéř a podepsal se Rašek. Děkuju. Ještě, jestli můžu já jednou milou povinností ještě poděkovat 2 lidem. Za prvé mému spolužákovi z mateřské školy Michalu Bartošovi. Míšo, pohoď. Junácká léta, kdy nám hraje a myslím si, že já, že jo. Tak děkujeme, Míša, a doufám, že to s náma vydržíš, protože ty seš ten medvěd, že jo, Míša, kdo jiný. Tak vydrž to s náma ještě další 20 let. Děkuju moc. A určitě sbor by fungoval, existoval, ale kdyby Základní umělecká škola neměla takovou personu, řeknu to nehezky, ale kdyby neměla takovou personu, jako je paní ředitelka, tak si myslím, že bychom pak dojeli nejdále jenom do té Čkyně. Tak Alenko, pojď! Já poprosím taky mé 4 půvabné asistenty. Tak na úplný závěr, tak náš nejmilejší Lukáši, za celý sbor ti chci strašně moc poděkovat za to, jak úžasný jsi. A protože vy to vlastně nevíte, když pokaždé zaspíváme nějakou písničku, která se nám povede, tak nám Lukáš posílá posinky a říká nám, jak nás miluje. Tak jak ty říkáš, jak nás miluješ, tak my tě tak milujeme 100x. A tohle ten dárek je pro tebe. Od všech.
ještě bych chtěla dodat a poděkovat, že tento perník vyrobila paní Jana Mačková, takže ještě velký potlesk pro ní. I will sing. A pojďte s námi, my vám děkujeme. A třeba zase za 5 let u dalších narozenin. Jinak slibuju, že ty koncerty budou 1:20, ale dneska nám odpuste. Radujeme se s vámi, jsme rádi, že jste to byli. Dobrou noc. I will sing a Medvíďata, já si jedu poslechnout.